evidentně zatím nesedí. Teď ale pozor na Louis Erikssona a je to gol. Chyba našeho týmu v zápase a hráli jsme tam dva souboje, jeden na jednoho za sebou. Tady první vyhrál Francen, který udržel kotouč právě pro Ceterberka, ten našel Louis Erikssona. Už bylo pozdě, už jsme byli o krok zpět a už jsme se nedokázali dostat rychle k hráčům. Louis Eriksson to navíc udělal moc hezky, podržel se ten kotouč, dokázal ho potáhnout na střed a dostal kotouč mezi betony našeho golmana. Pátý gol Louis Erikssona na tom. Před chvíli připravil nádhernou pozici, podívejte se, jak se neunáhlil, počkal, až Ondra Němec odpluje. Na modré čáře, nakládá gol! Petr Nedvěd! Nádherná akce, ale začala u Ondry Svobody, který si tam na druhé straně nakládala. Ten se podíval, neunáhlil se, nevystřelil zbytečně, nevyhodil kotouč, viděl hokejku položenou na ledě. Petr Nedvěd jenom nastavil do tohoto puku svou čepel a je vyrovnáno. Devátý gol Petra Nedvěda v této sezóně, v níž se vrátil do dresu národního mužstva. Landeskuk. Špatná předávka, tady je šance pro Frolíka. Fast vyrazil. No, jeho rozhrávka byla hodně divoká a hrát může Michálek. Michálek tečoval za gól! Novotný! Novotný a možný. Tom byl Fast už bezmocný. A se podívejte, kdo nakonec byl tím posledním, kdo se dotkl toho kotouče. Ano, tak si myslím, že je to tak, že to byl Erikson s 2,50. Kotouč se v každém případě odrazil od hráče stojícího před brankou a byl to Erikson. Byl to Jonathan Erikson, který všechno špatnou rozehrávkou pro Švédy začal. Ťák, Plekanec, jeho nabídka před bránou, ještě Michálek a Krejčí vrací po před branku a gól! Michálek, tak Martin Erad nakonec označen za střelce. Moři Globenu opět povadli. Žádné vymýšlení, Tomáš Plekanec nahodil na bránu a Milan Michálek s Davidem Krejčí tam dokázali ten kotouč vytloubat před bránu. Podívejte se, David Krejčí o ničem nepřemýšlel, jenom zadovka za sebe. Tam byl Martin Erat, ještě do toho plácnul. Směrem brána to nejsou žádné velké hokejové akce, to je prostě důraz do brány. Teď pozor na Viktora Hedmana po před bránku. Kovář výborně a tohle už se musí pískat, protože brána posunutá. Kovář zastavil švédskou šanci. Ceterberg si nakonec vybral řešení a dává gól. Měli u mantinelu, měli jsme ho tam, kde jsme ho chtěli mít. Tady Míra Blaťák ho tam měl na mantinelu, Ceterberg si tam dělal dobře prostor. Potom se tam trošku pletli navzájem. Blaťák s Plekancem, Ceterberg to na chviličku využil. Teď přišel ten moment, kdy Blaťák nemohl udělat s Ceterbergem ten krok. Dostal se před bránu nadrzo, vjel před první tyčí. A i vidíte, že ani tak nějak technicky to nezahrál, že si nahodil do kováře, že počítal. Louis Erikson a pozor na tuhle situaci. Jonathan Erikson a je to gól. Před koncem druhé třetiny a 45 vyrovnává na třici. Tady jsme měli trochu smůly, Jakub Krejčík to tam myslel dobře, chtěl omést o mantinel, možná, že měl dát prudší ránu, nebo si kotouč nechat pro sebe, on chtěl rozehrát na druhou stranu, kde byl sám náš obránce. Louis Erikson je ovšem vládal, teď už nebude riskovat, přihrávka za bránu, Michálek bojuje o puk a ještě ho vybojoval, Milan Michálek, gól! Gól! Milan Michálek! 29 sekund před koncem základní hrací doby, dává gól na 4-3. Tak to je neskutečné, jak si tam Milan Michálek v rohu poradil, jak jednou rukou stáhl Švédovi puk z hokejky a ta střela na přední tyč, Fast neměl šanci. Nádherný radost, teď to přijde. Teď si Milan Michálek už myslel, nebo všichni Švédové si mysleli, že je mimo hru a on velice šikovně teď ťuk, má puk a vytáhnutí nahoru, první tyč, gól. Milan Michálek pootočil hokejovým glóbem. Sám si šanci vybojoval a sám ji také zakončil. Nádherně trefený horní růžek Fastovy branky
a Česko 20. Kotouč míří ven a Česko vítězí. Česko postoupí. Pozor, teď tam Češi ještě hráli v šesti. Tak nevím, jak tohle situaci posoudí rozhodčí, protože Petr Nedvěd už se neudržel na střídačce. Česko poráží favorita tohoto utkání a postupuje do semifinále. Výborný výkon všech hráčů, kteří nastoupili do tohoto zápasu. Aktivita. Udělali jsme tam samozřejmě nějaké chyby, ale...